Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém se tentokrát podíváme na hru Marvel's Midnight Suns, což je novinka z produkce 2K, vývojáři Firaxis Games, což je pro mě studio, které když vidím logo, když vidím to intro, tak si vzpomenu na civilizaci, protože to je přesně hra, kterou od nich miluju a strašně rád hraju i doteď. Každopádně tohle to je úplně jiná hra, přestože je strategická, je to taktická tahová hra, tak oproti civilizaci tady se nejedná o národy, které by se navzájem ničily nebo nějakým jiným způsobem dobývaly. Ale tady se jedná o Marvelovku. Ale trochu jinou, než byste se možná mohli na první dobu říct, protože oproti těm Marvelovkám, který teďka v poslední době vychází, to znamená Avengers a podobně, tak tady to není nezaložené pouze na Avengersech, ale samozřejmě i na dalších, řekněme, těch komiksových postavách. Takže tam jsou X-Men, X-Meni, Runaways a třeba i Avengers samozřejmě, tady nesmí chybět, ale prostě těch postav je tady daleko víc a celkově by to mělo být trochu temnější a řekl bych o něco více právě pro nadšence do komiksů, než jenom do Marvelu jako filmové a řekněme teďka už v tuhle chvíli i seriálové značky. V tomto případě tak co musím také zmínit, tak je samozřejmě to, že mám s touto hrou spolupráci, respektive s 2K, která mě tuhletu kopii hry darovala. Plus jsme se domluvili na spolupráci, v rámci které vám natočím do videa. Tohleto bude to první a to druhé, tak to už bude samozřejmě trochu, řekněme, pokročilejší, ve kterém se vám budu snažit trošku hru přiblížit, abyste si ji mohli třeba o to víc užít, protože, jak už jsem řekl, je to taktická, strategická hra, tahová hra, ve které si pomocí kartiček v podstatě snažíte získat nějakou, řekněme, výhodu oproti soupeři a postupně ho nějakým způsobem porazit. Já vám to samozřejmě v tomto videu ukážu, my se nacházíme v první kapitole, prolog máme za sebou, nechtěl jsem vám natáčet hned ten prolog jako takový, přestože tam bych si samozřejmě také dostal k boji, ale chtěl jsem se dostat trochu dál, protože samozřejmě, jak jsem řekl, videa nebudou jako na běžícím pásu, že bychom tady měli nějakou sérii dlouhodobou příběhovou a proto jsem si řekl, že vám nechci úplně ten příběh jako takovej samozřejmě prozrazovat. Takže nacházíme se tady před takovým zvláštním místem, ve kterém jsme se před chvilkou probudili a v podstatě co nás teďka čeká, tak za naši postavu, kterou jsme si mohli řekněme i nějakým způsobem uspůsobit, co se týče vizuálu, tak se máme dostat k Nickovi a Gnice a tam si v podstatě pokecat o tom, co se vlastně děje, protože Hunter, což je ta postava, za kterou v tuhle chvíli hrajeme, tak dlouhou dobu spal, byl v podstatě mrtev a teď je znovu, řekněme, povolán do zbraně, protože čelí hroznému nebezpečí. Asi takhle to dává smysl, nechci vám z toho vlastně prozrazovat úplně víc, každopádně, jak jsem řekl, tak také udělám a půjdeme teda v tomhletom příběhu trochu dál, uvidíme, kolik těch bitev nás bude čekat a hlavně teda potom, co vám mu budu moct ukázat v té následující, nechci říct ani půl hodince, ale prostě tom následujícím videu. Tady už máme Nickou, která nám pomohla se probudit. A to jsou samozřejmě ty další postavy, o kterých jsem mluvil, které nejsou úplně tou klasickou squadou, co se týče Marvelu, protože Blade je něco, co možná někteří z vás znáte, ale určitě ne všichni. A tady jsou i další postavy, prostě, které třeba i mě osobně tolik neříkají, protože Robbie Reyes je pro mě úplně cizí postavou, kterou jsem v podstatě do téhle chvíli ani neviděl. Přiznám se, nejsem tak velký komiksový fanda jako možná některý z vás a přestože mám rád Marvel jako filmy a občas si pustím i nějaký to DCčko, tak to rozhodně není tak, že by si kupoval komiksy a tím pádem, abych měl znát úplně všechny postavy. Dřív jsem samozřejmě koukal na například ještě řekněme kreslený X-meny a podobně, takže ano, něco málo vím, ale rozhodně ne moc. Ale takový Gambit a hra s Gambitem, ta by se mi hodně líbila. Ale na to si budeme muset ještě nějakou chvilku počkat. I když je pravda, že třeba 2K by se o takovouhle hru mohlo postarat, tak uvidíme. Třeba to nějakým způsobem dopadne. Každopádně v této skvodě tak se pokusíme samozřejmě dostat v tomhle příběhu co nejdál a doufejme, tak si samozřejmě i osaháme trošku více tu hru, protože jak jsem říkal, je to příběhovka. Já si možná budu chtít i splnit spousta trofejí, abych se třeba dostal i k platinovce, protože jak mě dobře znáte, tak já jsem celkem hunter přes ty platinovky. Ale uvidíme. Uvidíme, jak to všechno bude. V tom druhém videu tak bych vám chtěl ukázat spíše základy té hry a strategie, v rámci které můžete potom samozřejmě vyhrát více a více soubojů. Uvidíme, jak mě to samozřejmě půjde. Ale v tomto videu tak vám chci spíše ukázat tu hratelnost jako takovou, to znamená, jak ta hra funguje. A že to není opravdu jenom ta tahová strategie jako taková, ale je tam i příběh, protože je tady toho připraveného více než dost a těch postav, co tady potkáme v rámci té hry, je strašné množství. Tady si můžete všimnout, že Iron Man se baví s Brucem, takže samozřejmě Hulkem
ale těch postav tady bude víc, bude tady Spider-Man a podobně, takže opravdu je tady to hodně. Každopádně my se teďka s někým nebudeme povídat, my se pustíme do mise a prostě budeme doufat, že vám nějakým způsobem i ukážu, řekněme, nějaký ten souboj, protože těch by tady mělo být dost, to si musíme přiznat. Tady těch soubojů bude hodně a mě to celkem baví. Viděl jsem, nebo respektive hrál jsem teďka pár soubojů na tom začátku, v tom prologu. Zkoušel jsem si nějaké, řekněme, karty, které byly pro Ironmana, pro Doktora Strange, pro Marvel. Ale samozřejmě tady těch postav bude daleko víc, takže uvidíme, koho si teď Hunter asi i vezme, řekněme, někam na další bitvu. A proti komu budeme stát, protože stáli jsme proti Hydře, stáli jsme proti nějakým splozencům pekla nebo nějakého podsvětí. A tím pádem jsem zvědavý, kdo nás bude stát teď, kdo bude stát v cestě nám teď, v případě tedy samozřejmě toho následujícího souboje. Jinak pokud jste to ještě nevyčetli samozřejmě z miniatury, nebo respektive spíš tedy z názvu videa, PlayStation 5, hrajeme na samozřejmě mé oblíbené konzoly, protože samozřejmě ano, někteří by možná chtěli mít o trošičku lepší grafiku, ale já ne, já prostě mám rád PlayStation a počítače pro mě už nechci říct úplně cizí záležitostí, to ne, přes ten tatíž natáčím a bez něj by to samozřejmě taky nešlo. Ale představa toho, že bych měl nastavovat nějakou grafiku a podobně, se mě už relativně dost jako štítí, takže budu rád, když prostě se to vždycky zapnu a můžu hrát, což je případ právě konzolí, takže v tom jsem více než v pohodě a více než připraven na to prostě třeba i trošku někdy ožilet trochu té grafiky, ale myslím, že v tomhle případě tak ta hra i tak vypadá více než slušně a hlavně se skvěle hraje. Ta haptická odezva, respektive ty vibrace z toho ovladače v případě těch soubojů jsou fajn a dodávají té hře taky trošku zase jiný rozměr. Magic. Tak konečně víme, jak se jmenuje tady ta blondýnka. Doteď jsem to třeba nevěděl upřímně, protože tam nebyla ještě představená, oni se ty postavy různě potom představují. Blade samozřejmě známe, to je upír, respektive není to upír nebo vampír, ale je to něco mezi upírem a člověkem, protože samozřejmě, respektive ne asi člověkem jako takovým, ale jde prostě o někoho, kdo může být i ve dne na sluníčku, protože to by samozřejmě upír nemohl, jo? Tak asi tak. Asi tak. Mirror table. Wanda, the dark portal pushing against the wards. Steven, where are you? That's impossible. Nothing on earth could possibly affect those wards. Wanda's in trouble. Oh, Wandu tam ona taky známe. Doufám, že jste všichni viděli seriál WandaVision. You'll need my help, of course. Then let us make haste, Dr. Spooky. Dr. Spooky. Okay, tak uvidíme. Vypadá to, že půjde Strange, půjde Blade a půjde samozřejmě Hunter. Možná půjdeme ve třech, možná nás půjde víc. Každopádně konečně by to mohlo začít snad fungovat, respektive konečně bychom mohli začít hrát a je to tak. Měli bychom jít v tomhletom složení, ve kterém jsem říkal. Samozřejmě zatím máme level 1, protože prostě zatím jsme tolik nehráli, řekněme. Tak, mohl bych se samozřejmě podívat teďka v tuhle chvíli na deck karet, ale myslím si, že v tomhletom případě to není asi úplně potřeba. Co se týče těch postav, tak tady v tomhle případě taky asi úplně není potřeba něco jako úplně měnit. Myslím si, že nějaká customizace, co se týče i třeba skinu a podobně, tak bude až později, protože já mám tu nejlepší edici, tím pádem samozřejmě bych tam měl mít potom prostor na to nějakým způsobem si třeba změnit trošku ty skiny těch postav, včetně třeba právě Blade a Doktora Strange a podobně, ale to všechno až později. No tak, teď se tady popovídáme o tom, že Doktor Strange je sice vele dobrý a zkušený prostě tady kouzelník, ale ne všechno teďka jde ve jeho prospěch. Ale my jako Hunter jim samozřejmě pomůžeme k nějakým lepším úspěchům. Ono je, jak jsem říkal, je to tahová strategie, tahová jakoby taktická hra, ale není to jenom o tom, jo? Je to prostě o tom, že si tady toho zajišťujete daleko víc. To znamená, prostě hrajete tady i jako takhle, řekněme, takový trošku příběhový žánr v tom, že se tady i ty vaše odpovědi nějakým způsobem počítají. Takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Time, Mr. Brooks, time, space, reality, the building blocks of magic. Doktor Strange rád poslouchá, to je myslím, že vidět. Yet as we now know, that is no longer the case. We've heard. Several times. Jo, několikrát to slyšeli, protože jak říkám, Strange se velice rád poslouchá.
Každopádně nás za chvilku doufujeme tady čeká samozřejmě, co nás všechny zajímá. A to je nějaký ten souboj, protože zatím jsme se především tady bavili a koukali na nějaký snímačky, což jako není špatný, ale musí to být správně pokládaný. Musí to být správně prokládaný a v tomto případě tak tady čekáme na nějaký ten první větší souboj, abych vám to tak trochu ukázal. Potom vám velice rád samozřejmě i v těch následujících videích ukážu už opravdu o co jde. Respektive v tom následujícím videu, ve kterém vám trošku třeba v té hře ukážu co a jak. Ale hlavně vám trošku prostě řekněme, sestřihám a sepíšu to důležité, nebo sepíšu, sestřihám a dám dohromady tu důležité a to budou ty souboje jako takové. Nevím, proč jsem si myslel, že nebude mít takový meč. Myslel jsem si, že bude nějaká spíš ani ne kouzelnice, ale připomínala mi třeba trošku Storm. Jakož to jednoho z X-menů. Ale jako, když s takovýmhle mečem umí otevřít portál, tak asi proč ne? Nějaké další otázky? Ne. Ne, žádné další otázky tady nejsou. Pojďme do toho. Tak, portálem do Limba. Už v tomto případě teda ve třech. A snad tady co nejrychleji do nějaké té mise, což by mělo být zpátky v New Yorku, mělo by to být v tom domu doktora Strange. Čekal jsem, že v momentě, kdy jsem klikl na tu na ten Mirror Stable, že se tam dostaneme, ale je to trochu ještě složitější. Jinak koho jsme potkali netka na začátku, tak je Ghost Rider, což mě trošku jako překvapilo, protože toho jsem třeba vůbec nečekal. Jako čekal jsem spousta postav právě X-menu a podobně, ale Ghost Ridera, toho ne. Nebyl to teda Nicolas Cage, ale byl to Ghost Rider, což bylo cool samozřejmě. Tohle to vypadalo jako nějaký další Hunter. A jestli si myslí Hunter, že tohle je šílený, protože on samozřejmě spousta století spal, respektive byl mrtvej, tak se má počkat na Manhattan, protože to bude teprv. To bude teprv nějaká změna pro něj. Tak jo. Načítání a doufejme na Benetton. A doufejme teda do nějakého souboje. Minimálně to první se splnilo, protože jsme na Manhattanu. Ten si říká, co se sakra děje, kde to sakra jsem? A stejnak se ho vyfotil, víš co? Pohoda. No, asi na dlouho. Tak pojďme na to. A tady bude Hydra. Tak jo, tak přichází Hydra, tak doufujeme, že už budeme konečně bojovat. Hydra Officer. Not your average Hydra Goon. Ten bude trošku lepší, evidentně. Welcome to New York. Dobře, tak vítejte v New Yorku. Jdeme na to konečně. Tak. Musíme samozřejmě porazit všechny lidi. Teda, nepřítele. Tak, máme tady karty. Jsou tady vždycky různý věci. Quick. OK, dobře. Takže kdybychom někoho zabili tady touhletou kartou, tak se nám vrátí. To je fajn. Respektive... jo. Card play, OK, to je super. Takže ne, že by se nám vrátila karta, ale vrátí se nám, protože tady dole vpravo vidíte samozřejmě, že máme tři karty na zahrání, dva refoundy, kdybychom nechtěli redrawy, kdybychom nechtěli ty karty hrát a jeden pohyb. To znamená, já se můžu tady někam přesunout a třeba je případně nějak jako potom odkopnout. Proč si nemůžu stoupnout s tadyma? To bych nějak mohl, ne? Snad. Nebo nemohl? Když půjdu sem, schválně jo, zkusíme to. Jo, to jsem přesně chtěl. Koukejte. Once a hero, you can continue to reach smooth to respond. Jasně, v pohodě. Tak. Jo, jasně, teď to nemůžu použít, to nevadí, v pohodě. Tak, jak to vypadá s těma? Jasně, to quick jsme pochopili. Tady to bychom vůbec nezabili, tohle bychom zabili, tím pádem by se nám vrátila karta, to je fajn. Škoda, že tady jich jména máme víc, ale nevadí, tohle jako bude fajn, že to využijem.
Tak. Jak kdybychom nepoužili kartu, jo? Cardplay máme refund, to znamená, samozřejmě karta nám zmizela, ale to, že bychom zahráli kartu, to ne. Což je super. Tak, ok, critical. Jasně, to si nám budu načítat případně. A je to knockback. A to je tady tahle ta postava, dobře. Tak, co pak máme tady? Deals damage at the end of the turn, ignores block and resist, ok. Red list, jasně. Jasně, další knockback. Tak já bych to možná zkusil přestavit, i když ten velký to nám moc nedá. Tady evidentně, když bychom do něj vrazili, tak by to bylo fajn, ale on k němu půjde stama, což je škoda. No dobře, a tak když bych... Tady ho aspoň takhle teda trošku noknem. Ten mu vezme ten život. Dalších 5 bodů. Tak, ještě máme stále dva body. Jo, ale nezabijeme ho. Ale vezmeme mu život. Což samozřejmě jakoby teďka nedorazíme ani jednoho z nich. Ale tenhle stunnutej, takže nebude moc hrát v tom příštím kole, což je super. No, tenhle vezme damage na konci kola. A máme poslední kartu, takže je to berem. Jo, dobrý. Tak jo, ukončíme kolo, samozřejmě teď nám někdo vezme nějaký ten život, bohužel. Jdou na doktora Strange evidentně. OK, 13 dolů, to se mi nelíbilo úplně. 11 dolů, to se mi taky nelíbí, ale nevadí. Přijdu další posily. Budeme mít nový karty. Stun removed, jasně. Co pak máme? Forceful knockback, je OK, OK. Počkej, co? Discard a random card, OK, tak to nechci zatím úplně. You hear a card in your hands. No. Jako tohle můžu použít jako teďka kdykoliv. Tím ho zabiju. Toho bych taky zabil, protože to je ten základní, takže já bych to použil teďka na něj. Tak, máme tady káčko, což je super. Ono by to chtělo samozřejmě ideálně nějak... Teoreticky, když bych si pohl s Bladem sem... Ne, to nezničíme. Tomu vezmeme 20. Což není úplně málo. Tohle je fajn, ještě mu dáváme bleed. Takže by měl krvácet, teoreticky, doufejme. Jasně, krvácí, jak jsme potřebovali. No a tohle 5, ale to je prostě málo. Tak, tady to jsou takový minioni, který jakoby zabijete vždycky. Tak a máme už jenom jedno kolo. A to je prostě blbý v tom, že my ho teďka nezničíme. Tady toho hlavního, což by bylo fajn. Jakože můžeme nabít zase samozřejmě tady tohleto, nebo si případně vzít karty, ale to je blbý. Takže já asi si zkusím... Já to vždycky ještě můžu dát nějaký remove. Mně se moc nelíbí tohle, upřímně. I když, jakože zničíme to kartu, na druhou stranu, když ono to zničený, tady tohleto už. 15 damage mu to dá, tady tomuhle, což je přesně tolik, kolik potřebuju. Nebo nedá? Proč mu to nedá? Dá, ne? Jo, na toho to nemůžu hodit, na tom tu elektřinu, protože to je blbě. To zkusme. Musíme to zkusit prostě, uvidíme, co se stane.
10 dolů, ok, takže to je málo. To bych myslel, že když to bylo napsané 15, že to bude stačit. Ale teď už je to teda všechno, no. Předpokládám, že už žádný tady krvácení nepřijde, což? Že by to jako tady krvácelo trošku. Tak, ten ještě do mě vystřelí, za 16, ok. Dobrý, bleed, super. Tak, to jsme dorazili. No. Můžu se vyhýlovat. 30 heal, jasně. Hunter má 25, 36, 45, ale já si myslím, že bych to v tomhle kole teoreticky už mohl zvládnout. Protože já když dám jeho, to budu strašně málo. To budu strašně málo tady tímhle, tak počkej. To je ten. Zero card, in your hand. Já zkusím na tady, na tohle zkusím na redraw. Uvidíme. Jasně, dobře, nemůžu, protože nemám dost heroismu. Ale tohle mě ten heroism dá. Abych ho chtěl zničit. Oni jsou dobře za tady přes tady tohleto, že já je nemůžu zničit najednou, jakože bych je nokl k sobě. Ale tím ho stunnu, ne, aspoň. Tak, ten bude stunutej, což je super. To jsme tak trošku potřebovali. Jasně, zničila se nám karta. No a nehodíme ho na něj? Jasně, že hodíme, koukej. Oba dva. Super. Tak, to se podařilo, krásně. Oba dva KOčko. A máme to. Čím dřív, tím líp samozřejmě, protože díky tomu, že jsme teďka zničili dřív, tak samozřejmě jako... Už jsme na tom líp. Než kdybychom prostě museli bohužel ještě jako tady bojovat s další skupinou, která by přišla. Okay. The mother is eternal. Hydra is eternal. One of bed. Okay. No, dobře, no. Tak to byla zajímavá věc. Měli její krev a díky tomu samozřejmě byli o něco silnější. No, tady chudák tady jako nebezpečí celkem. To tady nemá úplně jednoduchý. Scarlet Witch. Čekám, kdy se objeví Spider-Man, protože vím, že tam má být i Spider-Man, a kde jindy než tady v New Yorku by se měl objevit. A už je tady. Hlavní záporák této hry, přece jenom ho uvidíte. Ji uvidíte. Připadá mi buď to jako ze Star Treku, ne, Starcraftu, anebo případně z Diabla trošku. Prostě z trošku Blizzard světa bych řekl. Wow. Tak tohle taky úplný, tyjo. To vypadá, jo, to je Fallen Venom, OK, dobře. Takže Venom takovýhle jako s rohama, jo? Dobře. Venom, we are Venom and you are lunch, OK. My jsme Venom a ty jsi oběd. A vy jste oběd, v tomhle případě. No dobře, no. Tak to, aby jsme ho porazili. Dobře. Dobře, takže on neukazuje, na koho zaútočí, jo? Vlastně tady vidíte, že tenhle zaútočí na... na Blade'a, tenhle ten útočí na Doktora Strange, ne, na Huntera. A tenhle ten, kdo ví, jo? Ten může právě útočit na Doktora Strange, ale nemusí, jo? Prostě ten Venom. To je prostě jako něco, co nevíme. No. Když počkej, a nemohl bych to udělat přesněji? Jakože bych udělal...
Takhle, že bych zabil oba dva, aspoň. Ať jako je tady ten Venom sám. Takhle, super. OK, Venom má level up. Přidá se mu třeba život? Vypadá to, že ne. Tak, tohle se nám bude hodit. No, má hodně životu. Ten Venom má jako hodně životu. Symbiont skin, OK, co to znamená? Jo, tak se OK, takže když útočíme na blízko, tak to není úplně fajn. After triggering symbiont skin, use ranged or area attacks to reset Venom. OK, takže bychom neměli potom útočit na blízko v tom příštím kole, ideálně. No, každopádně teďka už nemáme čím hrát. Takže hold, prostě musíte útočit Venom. A já jsem dost zvědavý, jako jak bude útočit. Upřímně, kolik nám bude brát třeba. Jasně, to tam psali, že můžeme útočit na několik postav najednou. OK, přijdu další. Předpokládám, že Venom je furt tady uvězněný. OK, takže my musíme teďka osvobodit. Reálně musíme prostě osvobodit tady tohohle. Quick. Co bylo to quick? Pojďme se podívat. Jo, tak to je super. Tohle použiju. A pomůžu mu, protože mi to vrátí i to kolo vrátí mi to ten můj play na tom a tom kole, takže to je hodně fajn. Super, level 2, OK. Super, takže stále car place 3. Jako takhle, já bych třeba tohle mohl asi zabít, předpokládám, protože to je ten bez života, ne, oba jsou dokonce bez života. Tak to bych chtělo nějak ideálně jako trefit oba dva, ale na to nemám ten. 36 životů. Kolik má? Počkej. 27 a já mu tím vrátím 36. Dobře. Tak to ještě zbytečně brzo používat. Tohle si chci radši nechat. Já to použiju. Já si vytáhnu další karty. Jste v tom dalším kole mám 4, ale... Ale to teďka v tuhle chvíli se tolik nevadí. Jasně, chain, to chci, protože já chci zase zabít oba dva ty... jeho přisluhovače, ať prostě hraje ten Venom sám. Ať nás prostě tady ještě jako neníčí tady tihleti. Náhodou. Tak, a máme ještě jedno. No a tady si myslím, že můžu využít teďka v tuhle chvíli tohleto, protože on je teďka vybitej na to join us, doufejme. Když to bylo teďka v tuhle chvíli jakoby už za dalším kole. Jo, dobrý, symbiont skin, to je v pohodě, protože my už teďka nehráme znova. Jasně, Strange má taky level up, ale my teďka už nehráme znova, takže je to v pohodě, protože díky tomu to teďka odkřížkujeme a jenom symbiont skin už jakoby pro nás nic neznamená. OK, ten teďka nás tady zase nějak ničí. Jo, dobrý, já jsem čekal, že budu zase uvězněný. Co se udělal? Symbiont skin? Něco udělal. Počkej, máme udělat surrender? Jo, jasně, ne surrender, ale prostě máme utéct tak od něj případně pryč. Kdo je nejblíž? Strange je nejblíž.
sem. Jo, on je daleko. Jasně, já to nemůžu hodit. Nevadí. No, tak čo mám víc, to je jedno. Tady mám 11 teoreticky, tak... Já se zabiju. Je super, že takhle ustoupil. Jasně. A furt mám dost toho. Tohle se nám taky teďka vrátí. Tak. A já teďka využiju tady tyhle ty schopnosti. Ale nebudu útočit na toho Venoma, protože to by teďka v tuhle chvíli nedávalo smysl podle všeho. Tím pádem ještě tady využiju další schopnost, tentokrát pro Blade'a. A tohle nechám teďka bait, tohle nechám bait. 36 životů. Jak to sále vypadá? 43, 36. Ne, ještě brzo. Dobrý. Jo, má nějaký bleed, jo. Aha, to jsem ani nevěděl. Nevadí. Tak co ten Venom? Neutočili jsme, protože měl na sobě tady ty bodlinky. OK, všichni byli v bezpečí až na něj. A tady tyhle ty dva bodíky, to je v pohodě. Super, super. Tak přijdu další tady jeho minioni, pomocníci, to je v klidu. Hunter už by si skoro mohl dát život. No a když dám ten slash, tak... Tak to bude fajn, protože... Ne, já nemůžu se tam dostat. Počkej, tak... Pojď sem. Ať nautočíme z téhle strany. Tak. Jedním útokem oba dva. Super. No. Jo, to je ten chain vlastně. Hm. To je škoda, to teď nevyužiju. Já se možná zkusím vrátit tady tu jednu kartu, uvidíme, co dostanu. Jo, další ten strike. Já se trošku bojím, že on se tam dá zase tu svoji v kůži a já díky tomuto... Já si to jednu asi nechám, zase samozřejmě, tak pojďme to zkusit. Jasně, 14. Tak. On se tady nezapol, dobře. Tak, se Strangem zkusíme. Ne, on to vlastně není v tom. Jaj. Jo, to teďka nekopnu, protože to je v blbým směru. Tohle taky není bohužel v tom, že bych jako to teďka si vrátil, ale to nevadí. 12 je fine damage. Symbion skin ten si klidně udělej, protože teď je to jedno. Máme spousta heroismu, takže to bych chtělo využít, ale samozřejmě v dalším kole. No, teďka nás samozřejmě zase zautočí. Vidíme jak moc. Jo, tak to už jsme viděli, že jo? To budeme teďka uvěznění. Dobře, nemě hodil tady na ty věci. Hm, ty jsme už měli dávno zničit, no. Respektive měli jsme je využít. Nevyužili jsme a hnedka jsme dostali pěkně jako... Pěkný zásah. Jasně, 12, to je dobrý bleed, to je hodně super. Počkej, 36, to bychom ho skoro mohli zabít. To bych chtěl nějak dobře využít. On tam není, ne, v tom. Za kolik? Za 6. To znamená... Když to udělám dobře, tak udělám takhle. A takhle. Teď jde o to, jestli si dá tu skin nebo ne, protože jestli si ho nedá, tak ho porazíme teďka Strangem. Pokud si tu skin dá, tak to bude horší. Respektive bude to trošku složitější. Já nevím, co ta symbiot skin přesně znamená, bohužel. Já mu dám 36, teoreticky, když budu chtít, ale... Ale! Jde o to, jestli jim je dám nebo nedám. Mohl bych zničit tady ty dva. A potom se k němu vrátit, teoreticky.
No tady svítí zeleně, což mě trošku fascinuje. Mhm, dobrý, půjde to, super. No a to je ten na útok na dálku, což jsme potřebovali, protože ten symbiotským by mu se měl teďka zničit, ne? Jo, removed, perfektní, no a teďka koukejte. Kolik mám, ještě mám dvě karty. To znamená, já zabiju pro mě tady dva. Ach, nemůžu z té správně. Počkej, on se ještě může pohnout. Strange. Nemám moc životu, Strange, ale já si myslím, že to na tom kolou zvládnu. Pokud uvažuji správně. Protože teďka porazím tady ty dva, což možná už bych, jako takhle, musím, protože vždycky musím zabít všechny v tom poli. Ale teďka v tuhle chvíli se otočím. Dokonce vlastně se mi to ještě vrátilo, protože to byl quick, protože jsem zabil. No a tohle by mělo stačit. Takže jsme ho podle mě porazili. Podle mě jsme ho teďka v tuhle chvíli porazili. Hezky mi to zavibrovalo, teďka jsem na chvilku dal ovladač na stůl. A je to, podle mě jo, máme to. No, porazili, on zase utekl, šmejt. Nebo? Hunter, koukej, jak se ho tam venom přilákal. No jo, no. Aha, a už je tady, já jsem to říkal, že přijde Spider-Man. Friendly, neighborly, spiderly. Bez Spider-Mana by to prostě nebylo ono. Klasický Spider-Man, prostě vtipná rola. Jinak by to nešlo. No jo, nechal se nalákat na Spider-Mana. Takže pro nás samozřejmě fajn. A předpokládám, že za Spider-Man taky budeme někdy hrát. Každopádně vítězství! Máme dvě hvězdičky, což nevím, jestli je fajn, nebo bychom mohli teoreticky mít i víc, ale budeme to brát tak, že je to fajn. Dostali jsme samozřejmě nějaký ty bodíky a všechno podobného. No a máme za sebou tady samozřejmě část hry, samozřejmě není to ani konec prvního aktu, je tady prostě spousta dalšího, co musíme udělat. Ale to až samozřejmě někdy jindy, respektive možná až já někdy pozdějc, protože v tomto případě tak samozřejmě už naše videjko pomalinku a listě končí, ještě se můžeme podívat takhle společně na tady tuto ukázku. Ono vlastně jinak, jako jde to skipnout, ale já to samozřejmě skipovat úplně nechci. No jo, no. Hezky caretakery mu dala teďka Hunterovi zabrat. Udělal to blbě, skočil tam po něm, po Venomovi a všechno mohlo být špatně. Teda. Ježiš, že tam byl Spider-Man, který nám dokázal pomoct v této těžké situaci. Je takovej docela jako poníčený. Ostatní jsou v pohodě, no. Každopádně mám už těch level up, takže předpokládám, že i to se nějakým způsobem projeví. Ale to samozřejmě až po této ukázce, no.
OK, měli bychom si jít povídat s Tonym, jinak máme Friendship plus 2 u Doktora Strange a samozřejmě u Blade, protože s nima jsme hráli, já předpokládám, že potom do budoucna si to můžete vybírat, jak budete chtít. Každopádně jsem zpátky tady u Abby, kde se dají samozřejmě potom zase u toho stolu vybírat další úkoly, ale to až teda samozřejmě, jak říkám, nejspíš mimo tohleto video. Ještě jednou bych chtěl každopádně poděkovat Tukej za tady tuhletu spolupráci. Upřímně řečeno je tady tahle hra baví, protože já už nejsem zase tak akční, že bych musel furt někoho mlátit a mít to v rámci nějakých quick time eventů, tady je to dobrý, že si o tom můžete popřemýšlet a tak nějak zvolit ten správný strategický, taktický, tahový přístup. Krásně zaobalené. A tím pádem bych chtěl samozřejmě poděkovat za to, že jste dokoukali tohleto video až sem. Budu rád za každý like, odběr a případný komentář na tomto kanále. Samozřejmě sledujte mě i na dalších sítích, protože víte, že kromě YouTube taky komentu hokej a další zajímavé věci. E-sporty, drony, no, dělám toho spousta, tak doufám, že mě sledujete především na tom Instagramu, abyste toho věděli co nejvíc. A jak jsem říkal, z téhleté hry The Midnight Suns, tak se natočíme ještě jedno video, ve kterém se trošičku víc podíváme na ty jednotlivé styly těch karet a v rámci nějakých soubojů vám zkusím ukázat, na co si třeba dávat pozor, přestože nejsem žádný odborník, je dost možný, že třeba tady tahle ta bitva, kterou jste sledovali, mohla být zahrána daleko lépe. Myslím si, že zrovna tam to okolí a ty objektivy, které tam byly, tak se daly různě využít, ale myslím si, že na druhou stranu to dopadlo naštěstí dobře. Minimálně teda úspěšně, tak, abych to řekl úplně správně. Každopádně se mějte krásně, díky moc, že jste sledovali tady tohleto video a uvidíme se zase příště. Čau!